Sobota 24. února 24, přátelé, a můj milý deníčku, další tentokrát sobotní díl, no tak něco málo už jsem slíbil, že bude dneska v sobotu, tak to víte, ale ono se dohromady nic neděje, zejména když je člověk tak nějak jenom mezi domovem a kanceláří. Nicméně, co teda musím říct je, že tak pozoruju, jak probíhá v Praze jakýsi koncert pro slušné lidi, jo, kdo podporují Ukrajinu, OK, což je v pořádku, jenom se vždycky bojím tady těch ostrých slov, takové to, že ti, kdo podporují Ukrajinu, jsou slušní, jo, a ti, kdo třeba nemají žádný názor, a nebo zůstávají někde uprostřed, říkají, tak mají být neslušní, jo, to, na to bych byl velmi opatrný. No, teď důležitá věc k té sázce, proč tady ten deníček je a proč vzniká. Já už jsem to na svém pátečním streamu na Xaver Live naznačil a těch dílů má být 90. Jo, jde o takovou sázku s člověkem, který je na druhém konci světa. Posílal mě jakýsi link na nějakého amerického seniora, který takovýto deníček, jo, někde na nějaké, tuším, že na Facebooku, den co den dělá už několik let. A tak jsme se na to téma trošku bavili. A protože je to, nechci říkat fanoušek, ono se říká těžko, ale patří mezi příznivce a pozoruje teď tak trošku můj boj, abych se trošku znovu naučil hrát na kytaru, abych na ní hrál aspoň tak, jako jsem hrál kdysi, no tak zazněla tahle ta sázka. Tedy má těch dílů být 90, 4 teoreticky můžu vynechat nebo posunout. Nevím, jestli se to dá vůbec vydržet, aby každý den prostě člověk něco natočil a něco říkal. Musí to mít nejméně 5 minut, jo, a pakliže to dopadne, tak dostanu darem velmi drahou, velmi krásnou kytaru. Ale já proto zase na druhé straně dělám to, že mám teď pana učitele, jo, a nechám se vyučovat. Takže taky vám někdy povyprávím tady, jak to chutná, nebo jak je to, když člověk v 55 má na něco pana učitele a objevuje nové světy. Nejhorší je, že už nemám tu schopnost si to úplně zapamatovat, myslím to hraní na kytaru a ty jednotlivé věci, protože za mladá to přeci jenom bylo jinak, jo? Když se hrávalo na pionýrských táborech a tak trošku po hospodách a tak různě. Jo? No, patří k tomu ještě to, že potom zahraju a zaspívám na streamu, což se neděste vůbec, protože povinné to určitě nebude. Jo. Bude to sledovat jenom ten, kdo to vydrží, ale ono to nějak dopadne. Jo. Uvidíme. Těch 90 dnů je ještě daleko, protože dneska teda vzniká 5. díl, tuším, tady deníčku, ještě 85. Jo, zatím to nemíním vzdát, i kdybych tady měl recitovat nebo vyprávět něco, co už jsem dávno někdy vyprávěl, ale myslím, že těch 5 minut bych mohl dát každý den. No, pro vás, kteří se na to díváte pravidelně, už možná vidíte, že nejdůležitější okamžik dnešního dne byl, prosím, co? Frizur salon, jo? No ani ne tak frizur salon, jako že pan střihač, pan barber se dneska říká, holič se říkalo, že přišel ke mně a mám to přesně podle pokynů kolegů z XTV ostříhaný, protože minule i předminule jsem dostal vynadaný, že vypadám jako, a bylo nejrůznější přirovnání. No, co jsem teď sledoval ještě na internetu, co vám musím říct, začíná mít velký fanoušek všeho, co se děje okolo pana Soukupa a paní Hanichové, protože paní Hanichová nejnovější zpráva, jo, dneska jsem to před pár minutama četl, že mu vzkázala, že je starý prase, jo, nebo něco takového. No, pro boha. A tam myslím, že ještě dojde
na nějaký vyvrcholení, přátelé, doporučuju. A teď čekám, který scénárista a který tvůrce seriálu nebo filmu se toho chytne a udělá nám z toho něco na pokračování. Začíná to být velmi zajímavý. Zítra si myslím, další díl bude trošku o něčem zajímavějším, protože do XTV přijede zítra odpoledne vzácná návštěva. Zítra stream s hostem, nedělní, který mi vám většinou já, zítra má paní Karol, protože máme přehozené a já místo Karol vysílám v pondělí. Ale zítra, ve zítřejším deníčku, vám určitě řeknu, jaká vzácná návštěva byla v XTV. Tak to sledujte. No. Zdraví vás, Strejda Xavier.